Tak Pepo, druhá výhra během 3 dní. Co ty na to? Samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli, protože po těch 3 bodech to tam skáče hezky do té tabulky. A ještě jsem radši, že dneska jsme si to vítězství doopravdy zasloužili a myslím si, že jsme byli celý zápas lepší. Jenom mě mrzí, že se stane chyba, že dostaneme gola. To je prostě fotbal. To se někdy stane, ale pak mě mrzí, že tam po standardce de facto zase neuvídáme hráče a mohli jsme prohrávat 2-0 a těžce by se to otáčelo. Ale říkám, jsem rád, že jsme to otočili a že jsme vyhráli za 3 body, protože do té tabulky to skáče hezky a samozřejmě kluci si to teďko užijou a ten předvedený výkon byl dobrý dneska. Dneska docela hodně dorostenců do zápasu naskočilo. Jo, tak říkám, tak chceme jít tady tou cestou a snažíme se pomalinku zabudovávat. O těch klukách samozřejmě teď, že s náma nebyli několikrát, vím, kteří prostě půjdou nahoru a jsem rád, že dneska naskočili a zahráli dobře. Dneska já mohl dát i góla, Robin tam měl taky šanci, takže jsem rád, že se nám to podařilo pomalinku zabudovávat, ale samozřejmě ty kluci musí pracovat dál a záleží jenom na nich, protože tu šanci určitě dostanou, ale záleží na nich, jak ji využijou, co pro ten fotbal udělají. Tak jo, díky. Prosím.